Zdravím všechny mého nového videa a dneska se koukneme na to, jak podle mě dopadnou dva největší fotbalové šampionáty, které se letos hrály. A těmi jsou Copa America a Euro. Začneme Copou Amerikou, kde se utká Argentina proti Kolumbii. A nejdřív bych si chtěl rozebrat oba týmy, kde začneme Argentinou, která má prostě jako statisticky mnohem lepší tým než Kolumbie. A samozřejmě hrajou tam legendy jako Lionel Messi, Lautaro Martinez nebo Emiliano Martinez, ale i přestože mají takový tým, já si myslím, že o tomhle téhle Kopě Americe zaváhají a Kolumbie porazí, přestože nemá tak jako hvězdný tým jako Argentina, ale podle mě prostě to Kolumbie urve, zvládne to a dá to. Proč si to myslím, já nevím, proč si to myslím, to nějak cítím v kostech, že prostě jako vidíš ještě ty statistiky, remizovali s Brazílií, porazili Uruguay a to už jako je co říct a hroznou dobu neprohráli, takže za mě je tady to důkaz, že nějakou kvalitu mají a podle mě pokud nevyhraje Kolumbie a vyhraje Argentina, tak minimálně bude Kolumbie hodně dlouho držet a bude jim to hodně znepříjemňovat. A pokud se mýlím, tak se fakt zadebila. Jenže teď už můžeme jít na pro Evropany mnohem zajímavější zápas, kde se utká Španělsko proti Anglii a opět si rozebereme oba tyhle týmy. Španělsko, to je vlastně nejlepší tým z Eura, nejsympatičtější, hrajou nejhezčí fotbal, až bych řekl mají kvalitu prostě klubový úrovně, má to nějakou taktiku a mně se ten fotbal líbí, je to prostě zábavný fotbal a zapneš si kvůli tomu televizi, ne kvůli Anglii. To je prostě usínáš, můžeš si pouštář, když tam to jdeš koukat. To je prostě ta nuda a podle mě prostě Španělsko bude Anglii tlačit, to je jako jasný a Anglie se podle mě neudělá nic, podle mě maximálně jako na jeden gól nějaký Bellingham, že něco jako vymyslí, tak podle mě na to se zmůžou, nebo Saka, že na to se podle mě zmůžou, ale podle mě to na 99% vyhraje Španělsko s tím, že podle mě 3-1, tak nějak to podle mě skončí. Jenže já bych pořád ty Angličany jako neodpisoval, jako mně se zdá, že oni hrajou špatně, ale že jim to vychází a vůbec bych se nedivil, kdyby to skončilo na penalty, no v prodloužení, a tam by stejně jako proti Slovákům v posledních minutkách prostě nějak rozhodli nějakým gólem a vyhrála by to Anglie. Vůbec bych se nedivil a tedy moje tipy jsou, že vyhraje Španělsko a Kolumbie. Ale nedivil bych se, kdyby vyhrála Anglie a ta Argentina. To je všechno pro toto video. Dejte like, odběr, nezapomeňte sdílet svým nejlepšímu kamarádovi.